No nekoukej se na mě takhle. Můžeš si za to sám a ty to víš. No nekoukej, no. Já vím, je mi tě taky líto. To víš, že je. Sám si ale vybral svoji cestu. My jsme se ti snažili pomoct a navést tě. No, ale ty si nikdy nedáš říct. Jediný, kdo ti může pomoct, je teď Bůh. No, ale ten taky pomáhá jenom, když chce. A co já vím, jestli teďka chce? Nevím. Měl jsi možnost si svoji cestu vybrat. A podívej, jakou jsi vybral. Sednul jsi s opilí a zavolant. Co jsi čekal? No to víš, že vím, že to bolí. A ještě tě to dlouho bolet bude. No, ale teď tady máš spoustu jiných, kteří ti pomůžou. Dají ti něco na bolest, na uklidnění. No, nevyčítej mi furt něco. My jsme odvedli perfektní práci. Slyšíš? Perfektní. Víš, kolik nás tam muselo být? Ty jsi tam nebyl sám. My jsme museli hlídat i ty ostatní, před tebou. Před tvým nezodpovědným chováním. Nebo tobě přijde normální sedat s 8 pivy za volant? Mě teda ne. Uvidíš, to bude dobrý. A už nic nevyčítej. Nemáš právo na to někomu něco vyčítat. A už vůbec ne svému strážnému anděli. Mohou vyčítat jiní. Ne andělé, ale lidé a pozůstalí.